první řadě bych chtěl poděkovat divákům za podporu v roce 2011 a zároveň bych chtěl všechny diváky pozvat první zápas doma v roce 2012, 7. ledna v 15:00, tady hrajeme derby s rivalem Ústí nad Labem a já bych chtěl právě proto pozvat všechny diváky, protože jejich podporu budeme hrozně potřebovat a proto všichni... Why you all in my ear?